Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Mafián Channel a vítám vás u dalšího videa. Dnes si pokusíme zaspekulovat nad tím, jestli se Francesca po zmácení Erika dala zpátky do kontaktu s Vitem. Možná ne každý z vás ví, že potom co Vito zmlátil Erika za to, že bije Francesku a dokonce ji i podvádí, se Francesca s Vitem přestala bavit a přestala s ním být v kontaktu. Ale i když se Erik na chvíli spravil, tak se od něj po pár měsících Francesca odstěhovala. Ale jestli se dala do kontaktu zpátky s Vitem, už není známo. Jenže by to pro ní bylo docela složité se s ním dát zpět do kontaktu. Protože se Vito po konci Mafie 2 odstěhoval na jih a to nebylo snad ani měsíc potom, co se s ním přestala bavit. A jak víme, Spojené státy jsou na rozlohu celkem velké a zkusit najít někoho na druhém konci státu není zrovna lehké. Jestli se jí pokusil najít Vito, i on by to neměl zrovna nejlehčí, protože od Erika utekla, což znamená, že opustila svůj byt, kde bydlela a v bytě bydlel Erik. A najít Francesku by byla docela práce pro detektiva. Protože Empire Bay, velkoměsto inspirované New Yorkem a San Franciskem, už logicky si z toho můžeme odvodit, že to není zrovna malé město. A najít například v New Yorku nějakého člověka, když naprosto nemáte tušení, kde je poměrně docela dost složité. Není však vyloučeno, že se Vito mohl dostat k Francesce přes Erika, a tak se spolu mohli dát do kontaktu, i když pochybuju, že by zrovna Erik Vitovi pomohl jí najít, potom co Vito Erika zmlátil. To jestli se dali zpátky do kontaktu je stále 50 na 50 a vůbec není nic jisté. A to by bylo z tohoto videa vše. Já vám děkuji za zhlédnutí, popřípadě like a odběr a budu se na vás těšit příště. Počkejte na mě venku. Pokud do 5 minut nevylezu, vraťte se. Vlez tam.